tak jsem tu stupu obešel a říkám si, ať je Denisa v budoucnosti moje žena. Za deset let přišla do, do ke mně, že jestli mi neteče teplá voda, že by se tam chtěla umej, tak jsem říkal, proč ne, tak se tady umej. Pak jestli bych jí neuměl záda, pak jestli bych jí neuměl záda zepředu, tak jsem říkal, tak je to jasný. My když jsme měli svatbu, což bylo před, no za rok to bude deset let, tak my jsme měli i takový záměr, aby i to, že jsme spolu pomáhalo dalším lidem. Takže my jsme si i na snubní prstínky nebo svatební prstínky jsme si dali takový nápis jako zevnitř pro dobro všech, že tam byla ta motivace, aby to, že my dva jsme spolu, pomáhalo i dalším lidem. Dokonce i když řídím, tak Denisa já řídím a ona někdy dělá konzultaci. Já nic neslyším, co říkají ty lidi, ale slyším, co říká Denisa, takže si to vždycky tak nějak domyslím. A je to hodně jakoby, hluboký a hodně se mi to dotýká. Krásný prvolistopadový, pr, prvolistopadový večer, dámy a pánové. Já jsem moc rád, že jsme se dnes sešli, protože dnes nás čeká velká událost. Já bych chtěl přivítat jak diváky streamu, kterých je hodně. Já jsem strašně rád, že jste si klikli na odkaz na stránkách a že sledujete náš stream. Věřím, že si ho užijete, že máte třeba něco dobrého napití a že máte krásnou domácí pohodu. A zároveň vítám i hosty, které vy. V, v televizních obrazovkách ještě nevidíte, ale kteří tady s námi sedí, jsou všichni krásní, usnivaví a taky jsem moc rád, že jste se všichni sešli. Musím uznat, že už když začali se hosté scházet, tak tady začala panovat ještě lepší atmosféra než tím, protože všichni se smáli, všichni se objímali a byli, bylo na nich poznat, že všichni mají opravdu velkou radost, že tady dnes můžou být. Já se jmenuji Michal Halačka, dostal jsem tu čest, že celým křtem, celou tuto slavnostní událostí můžu provádět, nejenom vás, ale i hosty tady na samotném křtu. A moc se na to těším. Těším se na to i z toho důvodu, protože dáma, která tuto knihu napsala a která ji bude dnes křtít, tak na mě obrovsky zapůsobila. Já jsem ji viděl poprvé před několika lety na TEDxu, respektive viděl jsem to na YouTube a už tam jsem si říkal, že má ohromnou auru a to jsem mi viděl pouze z obrazovky. A potom jsem se s ní čistě náhodou potkal na jednom představení, které jsem taky měl tu čest moderovat, tam jsme spolu vedli rozhovor a tam to všechno si sedlo. Já jsem z toho rozhovoru odcházel nadšený, uklidněný, namotivovaný a s pocitem, že všechno je v pořádku. Takže Opravdu je to pro mě velká čest, že tady dnes můžu stát s tím mikrofonem a že ten křest můžu vést a můžu jim provádět. Malinko technických, ale opravdu maličko technických informací, hlavně pro diváky tady na našem streamu. Za malou chviličku přivítám tu onu zmíněnou dámu, ještě cíleně nechci říkat její jméno, i když vy to samozřejmě všichni víte a poté si budeme povídat. Já mám na připravené otázky, většinou to nejsou vůbec všetečné otázky, ale potom mám jednu všetečnou otázku, hlavně na jeho partnera a potom se vrneme na samotný křest. Máme samozřejmě kmotry, máme úplně všechno, co k správnému křtu patří. Dámy a pánové, jak vy v televizních obrazovkách, tak vy zde u nás v tomto krásném bytě Přivítejte prosím autorku knížky Tajemství šťastných vztahů, Denisa Říha Palečková. Krásný večer. Lidí můžete tleskat. Já věřím, já věřím tomu, že i diváci doma zatleskali, tak jsem rád, že to doplnili přímo i naživo. Deniso, krásný večer. První otázka na vás. Co říkáte na tyhle ty krásné lidi a co říkáte na tu atmosféru, která tady panuje? Já jsem nadšená, já mám, já mám obrovskou radost. Já se přiznám, že mi tenhle křest knihy, já jsem se ještě před několika týdny rozhodovala, jestli ho udělat nebo ne, protože jsem v takovém velmi intenzivním období, kdy skončil po 11 dnech výcvik, který jsem vedla a za pár dní odletám na Malorku a říkala jsem si, tak teďka do toho dáme ten křest ještě. A jsem moc ráda, že jsme ho uspořádali. Já jsem chtěla pozvat co nejvíc lidí, to šlo, a to samozřejmě nešlo. Takže proto jsem zvolila i tu formu, že se tady scházíme v takovém komornějším kruhu těch nejbližších a současně s mnoha dalšími, že se můžeme vidět a prožít to společně touhle formou. A já už jsem to teda chystala od rána a připadala jsem si, jako když opravdu chystám uh, nějakou velkou oslavu, nebo skoro bych řekla až jako svatbu, takže opravdu se cítím slavnostně v tuhle chvíli a jsem moc ráda, že to můžu sdílet s váma i s váma. Je to ostatně celé tady to všechno vaše práce. Mně by připadalo vlastně jako docela výzva, kdyby se sem chtělo dostat všech těch momentálně zhruba 100 lidí, co je na streamu. I když ten byt je krásný a velký, tak si myslím, že bychom tady byli opravdu jako hlava na hlavě, ale věřím tomu, že i diváci si ten stream užijí takto trošku přeneseně z televizních obrazovek. Celý dnešní večer se bude kromě o, o vás zajímat o vaši novou knihu. Já jsem mi, přiznám, se ještě nečetl, ale určitě se k ní dostanu, protože to téma je velké, všeobecné a já věřím tomu, že se dotýká úplně každého z nás. Co byl ten úplně první impuls, že jste si řekla: Napíšu knihu? Tak uh, já, já nevím, jestli to byl ten úplně první, ale bylo jich hodně. A bylo to, že mi lidi říkali: Kdy už napíšeš tu knihu? A, a možná tady k tomu takový úplně první je, i když ten uh, jsem ještě nevěděla, co to bude za knihu. Ale před mnoha mnoha lety, když jsem studovala na univerzitě v Kostnici, tak uh, jedna z mě blízkých žen v jednu chvíli říkala: a proč nepíšete knížky? A já jsem říkala, jako fakt, a to by někoho zajímalo protože ona si četla moje texty, já jsem v té době dávala svoje texty, které jsem se pisovala. On říká, jo, já bych je četla. A musím říct, že tohle se ve mně tak jako otisklo, tahle žena Margarete Schauer, ona je traumaterapeutka, a je i jednou z žen, které jsem zmiňovala v poděkování knize, protože to opravdu se do mě tak jako vrylo a vnímám, jak je to velmi důležité, když je v našem životě někdo, kdo nám věří, že je to opravdu taková ta podpora, když vám někdo řekne, jo, prostě běž, udělej, máš na to. Tak tohle bylo před mnoha, mnoha lety, to jsem ještě neučila semináře, to jsem ještě ani nevěděla, že něco takového budu dělat. No a pak to bylo bezpočet lidí, kteří vlastně za mnou chodili a říkali, tak už něco napiš, tak už něco napiš. A já, jo, já vím, já vím. <laughs> a až za mnou teda potom přišli z nakladatelství Albatros, a to já už, to už bylo tak pět let poté, co jsem věděla, že potřebuju napsat tu knihu a říkala jsem si, jo, ale vždycky se toho dělo tolik v mém životě, že to počkalo. A pak teda přišli z nakladatelství Albatros a říkali, tak my bychom potřebovali nějakou knihu takhle o stazích a máme na to tenhle časový rámec. A já jsem si říkala, jo, to mě donutí. To mě donutí to prostě napsat. <laughs> A taky, že jo. Takže i díky Albatrosu, protože já jsem potřebovala to jako orámovat, aby se to stalo. Takže zase se to stalo. Hmm. A proč jste si vybrala zrovna téma tajemství šťastných vztahů, protože vy na svých seminářích toho určitě opravdu hodně máte portfolio opravdu rozsáhlé. Proč zrovna tajemství šťastných vztahů? Tak vztahy bych řekla, že nejenom důležitý a takový jako základní téma pro mě a pro moji práci. Vztahy jsou obrovský téma v životě každého z nás. Protože i kdyby jsme měli nádherný život, tak hnedka pozdraví, když nám funguje všechno, když nám funguje práce, když jsme úspěšní, když žijeme na krásném místě a nefungují naše vztahy, tak tohle všechno je k ničemu. Takže já vnímám, že ty vztahy jsou opravdu taková jako hodně, hodně klíčová oblast našeho života. Je to i klíčová oblast mojí práce. A ta kniha je samozřejmě hodně o vztazích, o partnerských vztazích, o intimitě. Ale je mnohem víc. Je o vztazích s našimi rodiči, o, o rodinách, je o, o tom, co to znamená naplněný život. Protože tohle si každý z nás potřebujeme říct po svém. Je o uzdravování různých zranění, které si neseme v životě. A takže je to velmi takový pestrý průřez, který také formuje naše vztahy. Mluvila jste o různých typech vztahů. A já si myslím, že jeden z těch úplně nejdůležitějších vztahů, ačkoliv by to někdo mohl brát uh, egoisticky nebo sebecentricky, tak je vztah sám k sobě. A já si myslím, že to je úplně to gro. Mluví vaše knížka právě i o vztahu sám k sobě, o sebelásce? Určitě. Je tam, je tam velká část, která je o tom vztahu k sobě. Protože já třeba často slyším: já nevím, můj partner mě furt kritizuje, pořád mu něco vadí. A zrovna tohle téma, tady když si řekneme, aha, a jak, jak přistupuješ ty k sobě? Jo, a často zjistíme, že když zažíváme, že nás kritizuje partner, tchyně, kolegové v práci, že oni nějakým způsobem zrcadlí to, co se ale odehrává uvnitř nás. Že někdy zjistíme, aha, ale já sama sobě jsem tím největším kritikem a oni mi to vlastně jenom zrcadlí. Takže skutečně v našich vztazích se zrcadlí obrovským způsobem to, jak přistupujeme k sobě. A tady bych řekla, že skoro každý má co napravovat, řekněme, protože. Uh, neměli jsme, já nevím, ideální dětství. Jo? Vždycky tam byly nějaký šrámy na duši, něco, kdy jsme sami sobě přestali věřit, kdy jsme přestali vyjadřovat svoje pocity, začali jsme je potlačovat, kdy jsme slyšeli, že nejsme v něčem dost dobří a uvěřili jsme tomu. Tak uh, tady je vždycky prostor pro zlepšení a čím víc laskaví jsme pak vůči sobě, tím laskavější vztahy můžeme zažívat i s druhými, tím laskavější jsme i vůči ostatním. Takže určitě vztah k sobě je veliký téma. Teď jste to krásně popsala, protože jste popsala vlastně celý, celý náš život, protože jsme tvor společenský, takže ty vztahy jsou jednou úplně z těch základních, stěžejních důležitých věcí. A to je mimochodem jeden z důvodů, proč si myslím, že tahle kniha se stane i bych řekl skoro bestsellerem, protože opravdu se to dotýká každého z nás. A až budete mít tu knížku, vy možnost si přečíst, jakože já pevně věřím, že zaujme pevné místo ve vašich knihovnách, tak uvidíte, že to je vlastně soupis příběhu. a to je ta kniha podle mě ještě silnější, protože jsou to reální lidé, reálné příběhy a jsou to příběhy, které zažíváme, zažíváme vlastně denně. Proč jste zvolila vlastně tento model Příběhů a reakcí na ně. Tam, tam je vlastně základem to, s čím se na mě lidé často obrací a mě lidé hodně píšou otázky k tématům, které je v životě trápí. A to je v podstatě i to, co hodně spouští moji inspiraci, protože uh, mě tak jako pak přichází vlastně, co, co říct, jakým způsobem to téma podpořit. Takže ten základ jsou otázky a odpovědi, ale ta knížka má takový pestrý formát, protože kromě otázek a odpovědí jsou tam i rámečky, kde v tom rámečku, v tom boxíku si čtenář může dočíst, co on či ona můžou udělat ve svém životě prakticky. A to já mám taky ráda, když je tam vlastně něco, co můžu hnedka uchopit a použít ve svém životě. No a jsou tam potom částečně i moje osobní příběhy a rodinné příběhy, které uvádí každý ten větší celek, co se týká kapitol? Hmm. Vaše osobní příběhy, to mě zaujalo, protože když jsme spolu domlouvali, o čem vlastně budeme dnes mluvit, tak mimo jiné to bylo i to, že se nebete bát trošku otevřít i své, i své soukromé téma, protože vy o sobě jako taková moc nemluvíte. Mluvíte o svých zkušenostech, o vašich terapiích a. Věřím tomu, že mnozí lidé by o vás chtěli vědět něco víc. Určitě. Může to... <laughs> je to motivace pro všechny si knížku koupit a je to i motivace, proč věřím tomu, se mnozí dívají na dnešní stream, protože my jsme u vás doma vlastně. Tím pádem už to, že tady jsme, tak odhalujete své nitro, svoje soukromí. Povězte nám trošku ještě něco malinko víc, o čem v knížce mluvíte z toho vašeho soukromí, z toho vašeho normálního života. Hmm, tak přemýšlím. No já jsem si říkala, že, že bych řekla něco, co třeba v knížce ještě není, ale uh, určitě co se týká knihy, tak uh, je tam i takový náhled, co je vlastně i motorem té mojí práce, protože je to i příběh uh, mé rodiny, mého rodu, žen v mém rodu a to mně docházelo až postupně, že v podstatě ty rodinné a rodové příběhy jsou i takový motor té mojí práce a velmi s ní souvisí. A já jsem tu knížku věnovala i mojí mamince a babičce. A symbolicky máme křest právě na dušičky, protože ani jedna z nich už nežijí. Ale to byly ženy, které mě obrovsky inspirovaly, měly velkou vnitřní sílu. A byly to právě i ty jejich životní bolesti, jejich vztahové kotrmelce, sexuální nenaplnění a různé právě ty těžké chvíle, které procházely. A v podstatě Moje práce na to do velké části dává odpověď. Tak já si říkám: Aha, to je zajímavé. To mi ne, nebylo zřetelné od začátku, ale až po nějakých letech jsem si říkal: Hm, tak já vlastně ve své práci pomáhám s tím, co v našem rodu bylo těžké téma. A a samozřejmě, to není jenom náš rod, je to mnoho dalších rodin, mnoho dalších vztahů. A já vidím, že my se často tošíme v kruhu na určitých tématech, protože nevíme, kudy kam. Jo, a když uvedu příklad z té mojí rodiny, tak u nás se všichni rozváděli do roka po svatbě. Jo, byla to jako, nebo ne do roka po svatbě, do roka po narození dítěte, takhle to bylo. A e, i statisticky tři až pět roků po uzavření sňatku 50% manželství se rozpada. Jo? Takže to je samozřejmě to zátěžové období a u nás to bylo do roka a bylo to u maminky, bylo to u obou babiček a u prababičky vím, z jedné strany, jak to vypadalo, u té druhé nevím nic. Ale bylo to jako hodně smutných příběhů, hodně trápení. A já dneska už vnímám, že řada těch trápení byla zbytečná, ale že prostě no, ty dva mladí lidi nevěděli kudy kam, nevěděli, jak spolu zacházet, jak řešit určitý věci, tak uh, věřím, že právě i ta moje práce přispívá tomu, že těch zbytečných rozvodů, některé jsou důležité, ale že těch zbytečných je méně. Je strašně krásný, jak to říkáte, já teď mám úplně pocit, že bych tu knížku měl prostě rozdávat všude všem na potkání. Já taky. <laughs> protože i mimo je poměrně hodně vztahů, který se rozpadají a ať jsou to různý, ať jsou to třeba, třeba právě děti, ať jsou to nějaký mm. izdánlivé, jako zdánlivě jako problémy a věřím tomu, že tomu ne jde předejít. Krize jsou vždycky a všude, že jo, tom se člověk nevyhná, ale musí s ním o mě pracovat, takže abych to tady nejlépe rozhazoval z helikoptéry, aby se to všichni přitli, protože bychom byli spokojnější v těch životech. Jo. a že jste spokojená v životě vy, to už z vás fakt jako vyzařuje na první dobrou. A určitě v tom bude hrát roli i váš partner, který tady je přítomen. A já bych ho teďka moc sem rád pozval. Pavle, pojď prosím za námi. Můj tatínek, doufám, že to nebude znít nějak jako špatně, ale můj tatínek říkal, že jeho hlavní rolí v tom vztahu je být takový udržbář. Aby, aby ta jeho žena byla co nejspokojnější, aby zářila a aby rostla. Tobě se to, Pavle, zjevně daří. Jak si toho docílil, prosím tě? Často se jí dívám hluboce do očí. Slyšíš mě? A to stačí. Velice no. je to jako jednoduchý, že ženy potřebují pozornost a když se s láskou se vám dívám dlouho do očí. Když se s láskou díváte ty ženě do očí, tak ona se začne rozplývat, uvolňovat a jeden z receptů například. Mikrofon, to vám a se mikrofon vezmu a potom, prosím, Denisy, protože já bych nebyl slyšet, na co se vás ptám. A uh, trošku bych vás tady nejradši spovídal uh, jako takový prostě vzor, abych si zapisoval, co dělat lépe, aby prostě všichni byli kolem mě, hlavně ženy, teda konkrétně jedna žena, uh, spokojení. A mě by ale zajímalo teďka trošku něco jiného. Uh, jak probíhala ta fáze psaní té knihy? Proto, proč se ptám? Protože nemám teda z rodiny zkušenosti s psaní knihy, ale když tatínek psal závěrečnou práci na univerzitě, tak se málem s mamkou rozvedli a chtěli se zabít navzájem. Jak to probíhalo u vás, když Denisa psala knihu a třeba šlo o té finální fáze, kdy už ten deadline byl jako na spadnutí a tak? Slovo. ale u nás to, to... Podobně, podobně. ne, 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 to, nebylo to zase tak dramatický, ale měli jsme takový chvíle, kdy potom uh, vlastně já bych řekla, že jako nejnáročnější to bylo v té úplně závěrečné fázi, kdy už teda kniha měla jít do tisku a měli jsme termín a pak jsme si udělali výlet v Rakousku, kde já jsem teda vyplavl, vyplula jsem na pedalboardu na jezero, což je taková moje oblíbená činnost, kde ráda pracuju a mám vodotěsný mobil, takže tam vyřizuju všechno možný a právě jsem odplula, odplula jsem na pedalboardu na jezero a že za půl hodinky se vrátím a s tím mobilem jsem potom zařizovala, aby jsme měli ty správné fotky, komunikovala jsem se sazečkou, s mým pracovním týmem a z půl hodinky byly asi takový tři hodiny a můj muž byl s dětmi na břehu, tak to asi, to asi je takové výmluvné. Už se na to nespomínám ani, takže <laughs> jsem to zřejmě vytěsnil. <laughs> Ale je pravda, že tady se hodně pracuje, no. <laughs> A máte nějakou jinou vzpomínku na to, třeba jak Denisa reagovala, když přišel Albatros, že by chtěl knížku a že teda konečně se do toho vrhla? Bylo tam nadšení, byl tam strach? Jak jste to vnímal vy? U, Dennis, u Denisy? Tak Denisa byla ráda, že konečně je tady někdo, kdo jí dá nějaký deadline nebo nějakou motivaci, aby to, udělala tu knížku, protože bylo to její přání už dlouho tu knížku vydat, ale o, má strašně moc různých aktivit. Já ze srdce obdivuju a hodněkrát mě to dojalo, jak vlastně Denisa opravdu s láskou pracuje pro ty lidi. Jo? Já už jsem tu knihu četl, dokonce, když teď vyšla, a opravdu jsem se dvakrát rozbrečil dojetím, tím, jak je to hluboké učení a jak může opravdu těm lidem pomoct. Jo? Tam je opravdu takový odzbrojující, že ona opravdu dechá pro ty lidi a vlastně myslí a prožívá za ně jo? a snaží se jim vlastně dát fakt to nejlepší. Nepoznal jsem člověka, který by takhle dokázal lidem v oblasti vztahu pomoct. Protože jak s ní cestuju a navštívil jsem hodně seminářů, všechny, na kterých byla, tak vidím ty příběhy těch lidí. Dokonce i když řídím, tak Denisa, já řídím, a ona někdy dělá konzultaci. Já nic neslyším, co říkají ty lidi, ale slyším, co říká Denisa, takže si to vždycky tak nějak domyslím. A je to hodně jakoby, hluboký a hodně se mi to dotýká. To je asi důvod, proč vlastně vydržíme být spolu i přitom, když ona takhle hrozně jakoby, pracuje. Takže mě opravdu že miluju tu její práci a miluju ten, jakoby, tu poctivost, ten vztah k těm lidem. Takže věřím, že ta kniha změní hodně lidem život. Vidíte, jak tady krásně se projevuje nejenom to, co e, říkají, ale i e, ty dotyky a všechno, protože já úplně cítím brutální podporu, úplně upřímnou brutální podporu a zároveň mě se líbí, jak se e, Pavlovi Denisa Corbu tak krásně tulí a krásně se na něj usmívá, ty dělíčky v té tváři, úplně, strašně hezky se na vás dívá, takže by to taková vlastně chodící reklama pro vaši knížku. Takže e, já si myslím, že pokud ti, co nás sledují, tak se na vás teďka dívají, tak ta knížka musí mít prostě jako úspěch. E, Oh. <laughs> Ještě poslední otázka, Pavle. V rámci té knížky a i celkově, já jsem viděl, jak tady pomáháš se vším, co Denisa potřebovala. Denisa se vítala z hosty, ty jsi tady pomáhal s čajem, pomáhal s tím, přinášel věci. Jak to vnímáš z toho pohledu? A teďka opět, nikam tím nemyslím jako špatně, protože někteří muži mají problém s tím, že chtějí být ti mačové a potom nedají třeba té ženě ten prostor. Jak to vnímáš ty, Tady to vzájemné partnerství. No, právě jak už jsem říkal, tak v tomhle případě není problém vlastně pro mě dát to ego stranou, že cítím ten benefit obrovský, který zatím my a který nás jakoby spojuje. Je ten benefit vlastně pro ty lidi. A když máte možnost být účastní na něčem, co přináší takový užitek do světa, tak to jako stírá to ego. Jo? Samozřejmě někdy člověk jako chlap má pocit, že by si rád třeba dělal nějaký svůj projekt nebo tak, ale. Ten benefit je tak velký, že rád tu ženu člověk podpoří. Já si myslím, že ten projekt je vlastně tak trošku vás obou, protože já mi jako věřím tomu, že Denisa se té podpory obrovsky váží a že jí to i ta podpora tvoje, takže jí dala obrovský, obrovský možnosti, časový i další se tomu věnovat. A ty jsi řekl to Ego, a to si myslím, že je v tom partnerství taky ohromně důležitý, abychom zahodili Ega a abychom spíš otevřeli tomu partnerovi a těm vztahům. Pavle, já ti strašně moc děkuji. Teďka si můžeš na chvilku tady jako vzdálit, ale já ještě, nikam... Ještě ano. možná něco jako doplním, jako takový příběh, který taky většinou lidi neznají ale je i propojený s tím, o čem tady mluvíme. A jednak teda my, když jsme měli svatbu, což bylo před, no za rok to bude deset let, tak my jsme měli i takový záměr, aby i to, že jsme spolu pomáhalo dalším lidem. Takže my jsme si i na snubní prstínky nebo svatební prstínky jsme si dali takový nápis jako zevnitř pro dobro všech, že tam byla ta motivace, aby to, že my dva jsme spolu, pomáhalo i dalším lidem. A ten náš příběh je teda ještě starší, protože my jsme se potkali už v 90. letech a i když jsme spolu nechodili rovnou, tak nechceš nechciš to říct ty. Nechciš to říct ty. A my jsme spolu byli na iniciaci stupy, což je buddhistická stavba. Já o ní mluvím schválně, protože ta stupa je takový téma i v následující části, o které budeme za chvilinku mluvit. A týká se právě taky knihy. No, ale my, když jsme byli spolu u té stupy, tak řekneš to ty, nebo já? Tak to ty. Jo. Hmm. Ale tak já jsem se to dozvěděla až po mnoha letech, právě. Ale my jsme tam byli spolu a nechodili jsme spolu a já jsem měla jiný vztah a Pavel to tak jako respektoval. A ono se říká, že když jste u stupy, což je buddhistická stavba, kde je velké požehnání, že se tam plní přání. A tak já jsem se až o deset let později, nebo kdy to bylo dozvěděla, že on si tam tehdy přál, abychom byli spolu. No, ta stupa, když se staví, to stavil mimochodem jeden učitel, vlastně osobní učitel, butánskýho krále, nějaký hrozně vymeditovaný, osvícený lama, který byl učitel nepálského krále, ale nepálský král to nemohl říct veřejně, protože hinduista. Tak ten učitel tohohle rozsahu řekl. Zítra bude speciální den, ta stupa se bude zasvěcovat. Kdo chcete udějte jaký přání jaký chcete, splní se vám. Tak jsem si přemýšlel, co bych si tak přál. Byl jsem tam s Denisou stopem, tak jsem tu stupu obešel a říkal jsem si, ať je denisa v budoucnosti moje žena. Wow, a to je super. 15, Za 15, na 10 let přišla. Do Garsonky ke mně, že jestli mi neteče teplá voda, že by se tam chtěla umej, tak jsem říkal, proč ne, tak se tady umej, pak říká. Furt jsem to nechápal, pak říkala, jestli by tam nemohla přespat, tak jsem říkal, já si lehnu tady na zem, spinám posteli, úplně v pohodě. A ona říkala, jestli, že můžu spát taky v té posteli, tak už mi to začalo trošku být divný. Pak jestli bych jí neuměl záda, pak jestli bych jí neuměl záda zepředu, tak jsem říkal, tak je to jasný. No a od té doby se nám ty přání toho buddhistického učitele nějak dali do života, no. Takže ty jsem to přišel, až jako ti řekla, lehni si za mnou. No, tý... bohužel později, ale přišel. To, to si myslím, že je to důležitý. <laughs> jako je pravda, aby si z toho všimnul, až ti, až, až ti poprosí, aby si umyl záda ze předu? Jo, až, aby si umyl ze to, tak by to bylo to, trošku to pozdě. Si to ale... si vymyslel. <laughs> <laughs> Krásný. Tohle uh, tohle to byla vlastně další krásná část vašeho osobního života. <laughs> další krásná část osobního života, takže opravdu plníme to, že tady odhalujeme, odhalujeme váš intimní nebo spíš osobní život. To je krásný. Já se vrátím zpátky k té knize. Ta šťastných vztahů táhle už je připravená na krásném podstavci. A teď se trošku zasněte, Deniso. Protože věřím tomu, že když jste to dopsala, tu knížku, zavřela jste ten počítač pravděpodobně, tak jste měla nějaké sny, protože každý autor má nějaké sny. Jaké ty sny máte? Co, kdybyste si řekla, jo, tak teď to mělo velký smysl. Tak ten můj sen, když jdu ještě dál, než se nacházíme v tuto chvíli časovou, je, že moje práce, která se šíří právě i přes knihu, je jako se dotýká celého světa. Takže moje přání je, aby tato kniha pomohla v mnoha českých a slovenských rodinách, ale v horizontu nějakého delšího časového období, aby, aby přinášela prospěch i v mnoha dalších zemích, po celém světě a vlastně za tímto přání, aby lidi prožívali víc radosti, víc lásky, víc souznění a takového naplnění v těch stazích a ve svých životech. To je krásný. Děkuji moc. Já věřím tomu, že ta vize se může zhmotnit, že se může splnit, protože ta knížka má obrovský smysl. A ještě uh, poslední taková otázka spíš z mé zvědavosti. Je to vaše prvotina? Budou následovat další knížky? Určitě. <laughs> – A už máte nějakou rozepsanou. Já, – Já mám několik témat, která nejsou rozepsaná, ale jsou v přípravách, jsou v přípravách, mám mnoho dalších nápadů, která si přeju zhmotnit, ať už je to kniha, která třeba je opravdu i mnoha příběhy lidí, kteří si prošli nějakou vnitřní transformaci z okamžiku, kdy v životě byly v místě, kde nevěděli kudy kam a trápili se a pak zjistili, že je cesta ven. Takže to je jedno z těch témat a no, je jich mnohem, mnohem víc. Je, tak aspoň deset dalších knih. A kdy to můžeme očekávat? Já jsem si říkala, že by mohla každý rok přijít jedna knížka, ale já jsem velký optimista, protože já to vždycky rychle vytvořím jako v hlavě, ale v té hmotě se to často posouvá pomaleji, než bych si přála. Ale řekla se ten rok, ten už tady padl, my tady máme zástupce i z Albatrosu, má paní Markétu, která to určitě slyšela a věřím tomu, že další deadline přijde brzy. A ne třeba jenom na jednu knížku, ale na všechny knížky. My se k Markétě z Albatrosu za malou chvíli ještě dostaneme, protože mě by takhle taky vlastně zajímalo, jak taková, jak taková práce s Denisou probíhala, ale ještě než se tomu, na to, než se na to vrhnu, tak by mě zajímala jedna věc ohledně toho Nepálu. Mm -hmm. Vy jste to už zmínila a teď mm -hmm. bych se k tomuto tématu rád dostal, protože mm -hmm. samozřejmě na křtu máme kmotry, nemáme jednu, ale máme dokonce dvě kmotry a jedna, jestli se nepletu, tak právě teď je právě v Nepálu. Přesně tak, jedna kmotra je mě velmi blízká duše a kamarádka, a se kterou ta naše cesta je provázaná už mnoho let. A já, když jsem se na ní obrátila, jestli by byla k motrou knihy, tak ona říká: Denisko, moc ráda, ale já v té době budu meditovat v Himalájích. Takže ona teď opravdu medituje v Himalájích, ale ještě než stihla odletět, tak ona říká: To je super, tak já tam udělám za tebe přání a za tu knížku a pošlu ti nějaký pozdrav a přání z těch Himalájí. Takže já mám i to tady, jsem si to vytiskla a připravila na papírek, jaké je to její přání. A ona, ona vlastně to udělala tak, že sebou vzala z domova takovou jako malou stupičku, kterou dala jako obětinku na oltář u stupy v Himalájích, pod kterou medituje aktuálně. A pak mi z toho poslala i fotky, takže vy, kdo se díváte, můžete za chvilku vidět i obrázek, kde Alice. Dělala přání pro knížku a, a přišlo jí tam to, co mi tak napsala a poslala jako zprávu: Ať inspirace a moudrost skrze tebe v knize otištěná vlije do života co největší požehnání každému, kdo ji přečte. A tak se staň. Tak to je přání, přání od Alice. Krásné hmm. přání. A já věřím tomu, že by to mohl být takový krásný předěl, toto přání ke knize, abychom se dostali k tomu slavnostnímu aktu, o který nám vlastně dnes večer jde, ke křtu samotné knihy. My jsme se rozhodli, že nebudeme křtít čampaňským, i když teď to tomu tak nevypadalo, ale že budeme křtít tak, abychom tu knihu nepoškodili, aby potom uh, mohla ta kniha dál dělat radost. Já vás poprosím, Deniso, uh, vemte si prosím svoji knížku a odložte mi teďka mikrofon, protože vy budete mít úplně jiné ruce práce. Takže já mikrofonek odložím. A zároveň bych rád pozval i další hosty, kteří budou nám uh, pomoci knihu křtít. Bude to nejenom, uh, bude to nejenom druhá kmotra. Pojď prosím za námi, Dášu. Krásný večer. Určitě, určitě ten mikrofon si můžete vzít. Já vlastně jsem se trošku ztratil v tom tykání, vykání, protože si různě potykáváme, povykáváme. Tak, uh, Řekni nám něco o té knižce nebo respektive tvoje přání. Mm -hmm. Tak než přečtu přání, tak bych chtěla říct Denise, že si ji moc vážím a že velmi děkuji za to, že tady můžu dnes být. A velmi si cením i její rodiny, protože Denisa skutečně co učí, tak žije. A ona je opravdu ukázkou toho, co v té knize je. A jsem za to velmi ráda, mám ráda její děti, jejího muže. A za ty roky jsem měla možnost poznat i její rodinu a jsem šťastná, že opravdu ten svět dělá lepším. A teď mám přání pro knihu, jestli můžu, jako kmotra. Děkuji. <laughs> Milá kniho. A ti mezi námi milo. Milá kniho, psala tě žena. Žena, která nechtě je představena. Žena, která se jmenuje Denisa Žena, která má v sobě zapsané hluboko v srdci životní kroky, které mohou pomoci lidem i dětem, rodinám a hýbnout jejich světem. Slova, která předala, slova, která sepsala, jsou slovem jejich vlastních prožitků. Jsou slovem její víry a přesvědčení. Slova Denisy jsou Denisou. A jinak tomu není. Ponořte se do těch slov. Ponořte se do toho příběhu, který je sepsán v této knize. Co vnímáte, když čtete ta slova a jak se cítíte? To všechno vnímejte, protože ta kniha je živá. Stejně jako Denisa. Pravdou je, že Denisa má kouzlo proměny. Ano, Denisa má kouzlo změny. Má kouzlo, že mění lidi a umí v nich probudit lásku, dobro a touhu změnit se k lepšímu. Umí díky svým zkušenostem měnit lidi v lepší, měnit svět v lepší svět, lásku probudit a energii životní nabudit. A tak to je. Ona je, ona ta slova žije. A za to ti, se děkujeme. Máme tě rádi a jsem šťastná, že jsi. Děkuju. Krásný, krásný krásné přání. až jsem měl z něho skoro husinu, opravdu moc hezky napsáno. Ta atmosféra je opravdu nádherná. Je trošku škoda, že vy to nemůžete úplně jako na první dobro vidět, ale věřím, že i vy, co sledujete stream, tak to na vás dýchá, protože je to opravdu krásný. Druhým člověkem, který bude křtít, tak bude již Markéta, kterou jsem už tady představoval. Markéto, pojďte prosím za námi. Vy jste přímo z vydavatelství Albatros. A tak nám trošku prokecnite, jak se, jak se Denisou pracovalo. Denisou se pracovalo moc dobře, protože Denisa hodně jako jasně ví, co chce, což ne, ne, ne každý autor ten dar má. Samozřejmě potom ten termín na to všechno vytváří trochu stres, to ale k tomu porodu vždycky jako patří, že to jako není úplně stoprocentně bezbolestné, i když já bych neřekla, že tady jsme se nějak jako netrápili a nesráželi a hlavně ten výsledek stojí za to. Já jsem strašně ráda, že nakladatelství teďka má v tom portfoliu knížku o vztazích, těch není nikdy dost a že má knížku, která je noblesní, krásná, elegantní a zároveň je osobní, srozumitelná a praktická. To mně přijde jako báječná kombinace. No a knížce prostě přeju dlouhý, bohatý, šťastný život. A sourozence. <laughs> <laughs> nějaké, v, nějaké vtipné... Ano, k tomu se dostaneme. <laughs> nějaké vtipné historiky natáčení? No, jenom mě bavilo, jak Denisa popisovala, že ona byla, ona byla na, na pedalboardu, tak já jsem na závěr byla taky u moře a vždycky jsem jako, jako měla ten mobil na té DC a přišly mi korektury a běžela jsem honem k počítači, abych to zapracovala. Můj muž taky nebyl nadšený, ale tak výsledek je, výsledek je super a na ty porodní bolestiček zapomenu to je super. Děkuji vám moc. No a poslední člověk, který bude křtít, tak je člověk, který už tady byl a nemůže u toho slavnostního aktu chybět. Pable, pojď prosím sem za námi. My bychom tě moc rádi poprosili, aby si u toho křtu byl s námi. Máme tady ještě uh, další, jestli se nepletu, tamhle za vámi, jestli byste mi je mohli podat, protože jich bude určitě potřeba víc. Takže já vám takhle předám další mističku a ještě, než se na to vrhneme, tak já tady jsem celou dobu skrýval Další věci, o které poprosím vás jako návštěvníky, kteří jste přímo tady v sálu. Umístím, prosím vás, někdo zacházet? Jo? Super, tak už jsem dal jednu a ještě mám tady minimálně tři, čtyři, jo? <laughs> tak, kdo další se na to vrhne? Super, dobrý. Je super, že se mnou takhle hezky jako komunikujete. Tak chceš střílet? Super. Tak, tady ještě jsem viděl jednoho zájemce. Tak ještě tady máme minimálně dvě. Ještě někdo uh, by se rád zapojil do slavnostního křtu. Vypadá to, že už všichni, co chtějí, tak mají. Tak připravte se na to. Mělo by to být jednoduché, mělo by se to jenom hodně silně otočit a mělo by to vystřelit. Teď se uvidí, jakou máš sílu. Ještě ne, počkej na nás. Tak Deniso, pojďte prosím uh, trošku, trošku víc aby jsme vás měli pěkně na kameře, pěkně vedle všech. Pojďte, Marky, to taky, ať jste pěkně v obraze. Já teďka nejsem vůbec důležitý, teďka je to hlavně o vás. Já bych chtěl popřát, já bych chtěl popřát té knížce hlavně, ať se jí daří, ať z ní vyzařuje ta energie, kterou tady, my tady všichni zažíváme a která Deniso hlavně, ta energie chodí kolem vás. Obrovsky vás obdivuju za to, co děláte. Poušel jsem si vaše videa a když jsem vždycky ve vašem, ve vašem kontaktu, ve vaší blízkosti, tak uh, je to dost těžko popsatelná energie, za kterou strašně moc děkuji. A to přeju, aby přesně všichni čtenáři z té knížky měli taky. Takže dámy a pánové, slavnostní chvíle, tady přivítejte prosím novou knížku Denis se hříhy palečkové tajemství šťastných vztahů. Wow. To je krásný. Denisa říkala, že nechce uklízet šampaňský na zemi a tohle ji možná bude trvat ještě, ještě o něco déle. A já si myslím, že taková kniha se musí i samozřejmě správně zapít a když už tím šampaňským nebudeme polévat knihu, tak si myslím, že si můžeme přiťuknout s šampaňským. My tady máme dalšího návštěvníka a pomocníka, který už se představil před malou chvíli, když odebíral láhev. <laughs> Děkujeme moc za donesení šampaňského a... Otevřete nám ho, vrhněte se na to, je to další oslava. Věřím tomu, že přípitek si všichni moc užijeme. <tějí> ještě vás ještě vás nebolí ruce? Ještě, to je dobrý. Jste, Jste ve stresu? <tějí> Já... <tějí> Já vám potom s tím pomůžu, že začnu odebírat. A teď to bude hodně o balancu, jo? protože jak ty skleničky budou mizet, jo? tak to bude hodně o vás. Tak já tady s dovolením začnu odebírat. První samozřejmě pro vás, dále pro kmotru samozřejmě. První tá, tady pro markétu, prosím. Tady máte šampaňské, Pavle. Tady je. Ty nedostaneš šampaňské. A já teda s dovolením ještě tady začnu obsluhovat dámy, které, které tady s námi uh, sedí. Vezmu to, vezmu to z nejbližšího, nebojte i na vás, myslím, zbyde tam jedna pro vás, to se nemusíte, to se nemusíte bát. Tak, nechcete tamhle ještě vzadu? Já věřím tomu, že čím více lidí si s námi připije, tím ta kniha bude úspěšnější, protože ne nadadmo se říká, že uh, všechny hezké věci se musí zapít. Jo, vy tam máte, vy tam máte, tak. Uh, já nevím, jestli vlastně budou potřeba, že teďka začínám obsluhovat pány se skleničkami. Tady, ať, ať, ochutnáte vaší práci, kterou jste tady načal. Tak, my máme všichni, ještě někdo, ještě, ještě někdo nemá z hostů? Támhle, ano, ježíš, ještě jedna dáma, já se, já se strašně omlouvám, že jsem ještě na jednu dámu zapomněl. A tamhle ještě vzadu? Nechcete. <laughs> Tak můj, můj muž šel ještě pro skleničky, my jich máme víc, tak já myslím, že tady za chvilinku bude, že si budou moc připít všichni. No. A tak já v tuhle chvilku využiju, zatímco čekáme na sklenky, že moc děkuju za tohle nádherné setkání, moc děkuju všem, kdo se podíleli svojí podporou v jakýkoliv formě, ať už to byla praktická podpora, psychická podpora, na tom, že tahle kniha mohla vzniknout. A moje přání je, aby přinesla radost, naději, štěstí a lásku do mnoha životů. Moc vám děkujeme. Děkujeme za vaši snahu, děkujeme za to, že jste tu knížku napsala, že věřím tomu, že bude dělat obrovskou radost. A ještě tady byla jedna dáma, kterou jsem, které jsem slíbil, že jí předám pohárek a ona se činí a ona nám pomáhá. Tak ještě chvíličku počkáme, abychom u toho byli opravdu všichni, protože si myslím, že tato slavnostní vlastní se zaslouží, abychom u toho byli úplně všichni. Jaké jsou vaše první úplně ty nejorganičtější pocity, které teď v sobě máte, když to bouchlo, když se začalo křtít? No, je to velká radost. Je to, je to obrovská radost a mám pocit, že je ta kniha fakt krásně uvedená do světa a má takovýto požehnání na cestu. Hmm. A myslím, že ty třpytky z těch vlasů budete ještě dva dny. To je čistit. záměr, já si je tam schválně nechávám. <laughs> jste vlastně taková teďka princezna, vy máte, vy máte kluky dva, mm -hmm. ale kdybyste měla dceru, tak rozhodně řeknou, že jste teďka i princezna jejich. <laughs> tak, už jsme tady všichni. Aha. Tak, já vám tuto skleničku moc rád předám, abyste si mohla čuknout s námi. Já vím, je jí hodně, ale už nemáme další zájemce. <laughs> No, vente si vaši a já si vezmu jinou, aby, aby, abyste neměla pocit, že jsem vás na vás zapomněl, protože to bych byl opravdu nerad. Takže já si vezmu tady tuto. <laughs> tak a teďka můžeme odložit tác a vrnout se, vrnout se teda na slavnostní přípitek. Já už jsem té knize přál, takže teďka už uh, to nebudu moc déle zdržovat, ale ještě jedno bych chtěl popřát. Nejenom hodně, spokojených scénářů, ale i hodně dotisků, protože co si budeme povídat, vydat knihu není úplně nejlevnější záležitost v dnešní době a i ten ekonomický výnos tam, věřím, to musí být, protože jinak by Denisa nemohla psát i další knížky. Takže mimo spoustu spokojených scénářů tak přeji i hodně ekonomických úspěchů, protože praktická část věci musí být. Já možná tady k tomu dodám, že tahle kniha, ona ještě nevyšla, nestihla být v knihu pestvích. Nemýlim se, že jo, ještě není v knihkupectvích, byla vytištěna před několika dny. Část se dostala k nám na kurz, který jsme v té době učili. Tam se hned prodalo pár set. A další část se už prodala přes e-shop, kde se prodává v předprodeji. No a v podstatě už teď začíná být vyprodaná. Takže my aktivně jednáme o dotisku, abychom co nejdřív měli další knihy. Takže je to, je to skvělá zpráva, že v podstatě ještě než se stihla dostat do knihkupectví, tak už téměř není, ale další budou na cestě. Skvělá zpráva. Br br brzké vlastně době. Vše jde tak, jak se má <laughs> a sní se plní v reálném čase. Takže na zdraví, ať se kníze daří, ať se vám daří i ve vašich životech. Slavnostním křtem by se dalo trošku říct, že končí náš čas pro stream, ale ještě než se na to úplně vrhneme, tak my máme pro diváky našeho streamu překvapení. Protože vy, co jste se zaregistrovali na stream, tak už víte, že budete moci získat tajemství šťastných vztahů i v podobě online kurzu. A my zde máme elektronickou. Jak to říct? Míchačku, elektronické míchadlo, které nám, všechny, <laughs> které nám všechny ty jména vzalo a zamíchalo dohromady. A teďka z toho vylosujeme jedno konkrétní jméno, které získá kurz tajemství šťastných vztahů. Tak pojďte klidně za námi. Tak. Deniso. Tak jak já, máte já se zde na to tlačítko generovat. Aha, dobře. Samozřejmě všechno za notářského dohledu, dobře. samozřejmě. Dobře. Dobře. Já jdu generovat, takže my tady máme opravdu, já nevím, jak bych to ukázala, takhle my budeme losovat a Pedro bude generovat. Tak Pedro, pojď generovat. Dej generovat a uvidíme, co nám tam vyjde. Počkej, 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 ty už si toho vygeneroval víc a to nevadí. Takže první číslo, které je vygenerované, je číslo 422. Pedro, počkej chvilinku. 422. A, a máme máme někoho, kdo nám řekne, kdo je číslo 422? <laughs> Věřím tomu, že někdy určitě, jo. Otázkou je, jestli teď. <laughs> 422. No, každopádně, vy, pokud ještě nevíte, že máte číslo 422 a máte ho, tak vám gratuluji, protože jste právě získali uh, tajemství Šťastný vztah i v online podobě. Ale když jsme se Denisou dneska viděli, tak ona říkala, a když já těch diváků bych chtěla potěšit víc? A to je novinka i pro vás, i co jste byli zaregistrovaní, protože my nebudeme losovat pouze jeden kurz, ale rovnou tři kurzy. Čtyři kurzy vlastně. Ano, je pravda, že ještě minutu před začátkem, tak Denisa říkala, když procházela, tak já tam dám ještě jeden. <laughs> <laughs> Takže celkem čtyři kurzy budeme losovat. A ten druhý kurz, pokud se nepletu, tak se věnuje intimitě. Je tomu tak? Přesně tak. Takže první, první kurz, který teda jsme vylosovali, je číslo 422, a víme už, kdo to je. Je to, já poprosím o papírek tady k nám o něco blíž. Takže online kurz tajemství šťastný, šťastného vztahu vyhrává Václav Klír. Takže ten je pro Václava Klíra. S uživatelským jménem Tři 3 Tak máme další kurz a to je číslo 106. Pedro může generovat dál. <laughs> a za chvilku se dozvíte, kdo je číslo 106 v našem seznamu, v našem osudí. Ale to je kurz, uh, který. A já schválně počkám, jestli to bude žena nebo muž, protože my máme několik kurzů a něco je vhodnější pro ženu a něco je vhodné pro muže. Takže já počkám, kdo je číslo 106. Kdo? Žena. žena. Tak uh, to je kurz uh, Láska, tělo, intimita, což je online kurz pro ženy. A týká se právě toho, abychom byli víc v kontaktu se svým tělem, abychom mohli rozvinout i naší sexualitu. A tento online kurz já živě provázím, on je online, ale provázím ho, je teď v listopadu, začíná 11.11. 11. a vyhrává ho, podíváme se, kdo to je, Eliška Brázdová. Takže Eliško, blahopřeju, pro Elišku je kurz Láska, tělo, intimita, který začne přesně za 10 dní v online podobě a ten je pro tebe. Pak máme dalšího výherce, to je číslo 207. A já zase počkám, jestli je to žena nebo muž, protože máme ještě dva kurzy a jeden je víc ženský a jeden je víc mužský. Žena? Tak je to kurz, jak se otevřít do vztahu, a což je takový online kurz pro ženy, které by si přáli přitáhnout partnera do svého života a nějakého, se kterým budou pokud možno šťastné. Takže poslední generace, generování čísel je, je číslo pravda. 237. A to je, poslední je 237. Jo, a ta, ano, a ten kurz, jak se otevřít do vztahu, vyhrává Valéria Kizlinková. Takže Valéria, Valérie, blahopřeju. K online kurzu. A poslední je také žena, ale ono to nevadí. On je to kurz, který je určený mužům, ale já vím, že ženy rády tímto kurzem obdarovávají své partnery. A je to online kurz s vypovídajícím názvem, jak uspokojit ženu. A opravdu tento kurz bývá i oblíbený mezi ženami, protože tuší, že by jejich partner, i když je samozřejmě už skvělý, takže se tam vždycky dá ještě něco zlepšit. <laughs> Takže jak uspokojit ženu, vyhrává, a to se za chvilinku dozvíme, kdo to je, jak uspokojit ženu, vyhrává Jana. A, a Jana má e-mail, který začíná na jakolac. Tady nevíme příjmení, ale Jana a napíšeme na e-mail. Jakolac Zavináč. Seznam.cz. Takže věřím tomu, že svoji, svojí, ne faninku, ale svůj cíl si najde. Já vám moc děkuji za tyto kurzy, protože věřím tomu, že taky budou rozdávat dala radost. A kdyby si chtěl někdo další pořídit váš kurz? tak takové malé reklamní okénko, kde si tyto kurzy, online kurzy může najít. Všechno, všechno najdete na mém webu denisapalečková.cz, kde je přehled jak online kurzů, tak živých kurzů. Mezi oblíbené patří třeba i Retreat pro páry, což je víkendový kurz pro páry, který se dá navštívit online i jako vysílání, ale i naživo. Ten chystáme zase v prosinci. A na webu denisapalečková.cz zkrátka se dá toho najít hodně. Hodně inspirujícího, a jsou to opravdu takové pozvánky, jak začít měnit svoje prožívání a život k lepšímu. Deniso, děkuji moc. A to byla finální tečka za naším dnešním streamem, za slavnostním křtem nové knihy Tajemství šťastných vztahů. Já moc děkuji všem divákům, kteří se k nám připojili přes stream a doufám, že i mnoho dalších diváků si k tomuto videu, které samozřejmě bude dostupné, tak najde cestu. A pokud se vám dnešní křest líbil, tak ho určitě sdílejte mezi svými známými, protože čím víc lidí a čím víc očí tento záznam uvidí, tak tím víc lidí třeba pořídí tuto, tuto, tuto krásnou knihu. Takže ještě jednou moc vám děkuji, že jste byli dnes. S námi, užijte si zbytek dnešního večera a věřím tomu, že se třeba někdy s Denisou setkáte i osobně a věřím tomu, že vám Denisa může přidat mnoho ze svého skilu. Mějte se hezky, krásný večer a nasledanou.